Petra a předcházely tomu takový dramatický dny. Tak já jsem prakticky týden plus minus od zákroku. Myslím, že vždycky, když člověku se něco v životě děje a musí něco podstoupit, je to vždycky obrovské vykročení z té komfortní zóny a proto my se cítíme tak jako všelijak. Jednak jsme rozhození, můžeme propadnout i deziluzi, depresi a pláčeme, protože nevíme, jaký to bude a v tu chvilku nám dochází spoustu věcí, na které nechceme v tom normálním životě myslet. Beru dovolenou, protože já cítím, že i když je mi dobře a nic po tom zákroku mi jakoby nebylo, žádné komplikace, tak se potřebuji prostě odfrknout. Myslím, že se mi potvrdilo takový to, že se člověk často nejvíc bojí toho, co se ještě nestalo. A bojíme se toho, jak dlouho to třeba bude trvat, to zvládnout. A tomu se říká ta statečnost. Si ty vole, proč mi ten život tak nakládá, já už jako nevím, kolik toho mám ještě vydržet, protože ono to není jako otázka, která není na místě, protože já fakt už nikdy nevím, kolik toho ještě musím sníst, už je toho nikdy tolik. Když to shrnu velice stručně, tak celý ten proces operace od příjmu po propuštění proběhl velice, velice hladce, bylo to vlastně poměrně rychlý. Tak mě vlastně úplně nejvíc uklidil můj syn, když včera večer přišel z tréninku domů a řekl mi, mami, ty to zvládneš, hlavně ať ty to zvládneš, já budu v pohodě, hej, že si kurva dojím. Je to opět po naučení pro příště, no, jakože člověk se tímhle s tím prostě učí zvládat ty krize líp. Si konečně jako manifestuju sobě to, jak mi zase někdy bude dobře. Taková je moje životní zkušenost, když je to hodně dlouho takhle, tak život je jak na houpačce, prostě se to zase vyšvihne nahoru. A klasika, nemohli mě na sále uspat, protože vždycky jako trošku zlobím. Probuzení jsem vůbec netušila, kde jsem, neskutečně milý. A vlastně, když jsem šla do té nemocnice ráno za tmy, tak jsem ani neměla strach nebo obavy, věděla, ani jsem nebyla vystresovaná, protože jsem tu nemocnici znám, odrodila jsem tam dítě. Ta péče byla úžasná, prostě když za mnou byl operátor, tak tvrdil, že všechno bylo v pořádku a že odvedl skvělou práci, že si myslí, že to bude v pohodě. Já už prostě teďko nemám vůbec sílu už na to myslet, že by něco mohlo být špatně, nebo já už nechci myslet na to, co se ještě nestalo. Ráda, že to mám za sebou. Prosinec, vyhlašu měsícem klid. Potřebuju se fakt zregenerovat, mám toho plný brejle, mám toho fakt jako dost.